zatím to jde celkem v klidu, když se vyhejbám hlavním tazím, tahům. A moc dlouho to v klidu nebude. Třeba teď. Když se tady zaseknu. Furt je slyším. Nechte mě. Jedu, doufám, dobře. Jeď. Šmaru, to je radši... Tak, vystup si hezky, tak a zajď se. Už by to mohlo být v klidu. Dobrý. Ale úplně to nejhorší je, že já tady mám ten nulový život, sakra. To je to nejhorší. Mám vestu aspoň. Sice jednu kulku už jsem schytal. Lepší než nic. No takže teďka aspoň v klidu budu moct odvíst ten nákladák nebo co to je někam. Aspoň doufejme. Nic mi nevělo za celou cestu do cesty. Už asi docházejí ty auta. Jsou tady všechny rozházený všude. A stůp. Tam mi ukazuje šipka samozřejmě na druhou stranu. No, to je nějaký nadupaný auto, sakra to. I mně to jede. On to nedělá smyky. Ošizený. No, jsem to nevytočil. Ježišmarja, proč? Proč je tady 1000 aut? Zákaz výjíždění bych zákonil. Ježiši, tak tudy jo. No tak to bude sranda teda. A ho nechám jet? Nenechám. Pojedu prostředkem, to bude. Ježišmarja, jsem ho rozsekal na hadry. To není dobrý. To se bojím. Hele, teďka ale tu bednu si vemu. Co pak v ní je? To je možná frenzák, takže já si to radši brát nebudu. Jenom jsem si to čeknul. Tak, konečně snad dojedu do cíle. Nebudu to moc říct, pustil jsem plyn, jedu na neutrál. Už se to trošku zatáčí. Brzdí. Ježíš, já jsem se dostal do protisměru, ani o tom nevím. A hele, do mýho známýho. Nebude tady něco zlýho? Jste hodný? Co to tady zkoušej? Ježišmarja. Pane bože, to se mi snad zdá. No, tak to je konec. Splnil jsem misi, udělal jsem 450 nebo kolik. 460 tisíc, no. Tak ty idioti nepočkaj, až já vylezu. Ach jo. No, tak to... Takže 450 litrů jsem udělal a to jsem nebral cíleně na sobiče. Takže co? Já jsem nedodělal ani všechny telefony. To je zlý. Co s tím? Já nemám žádnou... Jako leda to opakovat a jít podobným stylem. Akorát ty mise nezmrvit. Že to si lehko řekne. Dejte to sem. Budete tak dlouho rozčilovat, až to dohraju. Teďka ale už vím, kde je raketomet, teďka to dodělám. Teď, ještě vědět, co je zase tato, ta úvodní mise. Není to náhodou to? Tam, jak jsem potřeboval ten raketomet. Takový mírný dojem, že jo. Tam stojí člověk, nevím proč. Normální člověk přece chodí.
Tady se neprotáhnu. Ten to rozjel, ten nákladňák. Poldu vůbec nevadí, že jezdím v protisměru. Ale že nabourám rychlým autem do něčeho, to jim vadí, to jo. To musí trestat. Zdá, že mi to nějak nejede. Před chvílí mi to ještě jakž tak jelo a teďka už ne. Že by mě to poničilo, to bourání, tolik. Tak, tohle to je ta výměna toho auta, jo, to je v klidu, když jedu pomalu. Tak je to v klidu. Když nejedu pomalu, tak to je v háji. Nespěchat, klídku, všechno. Vypadněte, vypadněte. No, tak takhle ne teda, takhle by to nešlo. Ano, do stromu, to nesmí chybět tohleto. No, tam je frenzák. Vypadni. Nechci mít na krku Poldy, nemůžu se jich teďka zbavovat, nemám na to. Tady bych mohl jít tak krásně tím jedním kolem na chodníku, ale ne, oni tam dají přechod. Nadchod, podchod. Východ, záchod. Tam nechci, proč tam jedu? Já už jsem tak navyklej. Třebu tady odminovat. Kolik mám času? Nevím, kolik mám času a je mi to jedno. Protože mi to stejně k ničemu není. Prostě tam musím dojet rychle. Když se konečně srovnám do toho pruhu po půl hodině, tak musím zatáčet. Jdu zbytečně takhle rychle. To nepotřebuju, jsem zase moc dobrý. Ne, už jsem tady dávno, ještě mám 37 času. Tak. To podminuju. Teču. Co je? Takže jsem to rozjel, jo, nebo co? Ježišmarja. Člověk nezatáhne ruční brzdu a v němu to neuznají. Tak proč to bouchlo? Do toho musel někdo nalíst, ne? Nebo to bouchne samo po chvíli? Tak znova. Takže... Jo, jasně. Ono to bouchne samo po chvíli. Protože... Já to zapnu. Proč se tam nedá zajet, když je tam bedna? Já zapnu to, ono to začne odpočítávat. Proto musím rychle zdrhnout. Jenže já jsem nezabrzdil. Ono to auto popojíždělo trošku. A já se tady dovnitř nedostanu. Proto ten člověk tam nešel, který tam měl jít a odbouchnout ho to mělo. A proto se nestalo to, co se mělo stát. Vybouchlo to mimo, nezabilo ho to. A já jsem ostrouhal. Jinak jsem všechno stihnul v pohodě. No tak to určitě. Frenzáka tady budu dělat. Teď, když nemám žádný násobič. To určitě. No ale, ono to dost času. Mohl bych to zkusit. Tak to jsem na začátku, takže aspoň hned umřu, tak. To by bylo. A doufám, že to teďka cestou už nenajdu. Já mám takový dojem, že teďka už to nedám. Je tady jasně vidět, že hraju... Jak hraju dlouho? 2 hodiny, jo. Mně to připadá jako věčnost. Za 2 hodiny. Kam to jedu? Není tamhle bedna, je? Za 2 hodiny jsem nahrál 450 tisíc. Armor, hm? Při druhém pokusu jsem... zkazil první misi. Při třetím pokusu jsem ani nevzal to auto z první mise. Takže teďka ani nenastoupím do auta. To už jsem překonal. Tak. A teď jako kdybych to hrál poprvé. Soustředit se na to. Já to dneska chci dohrát. Jestli mě naštvou,
tak já si naberu násobič, co mi. Ale tam bylo to auto, sakra, co jsem mohl. Tak to je blbý. No nevadí. Tak já si naberu násobič. Prodám všechny auta, co tady jezdí, jeřábníkovi a bude klid. Ať mě nerozčilujou. Si myslí, že nám jde mnou vyzrajou. Ale to se šeredně mejlej. Ježišmarja, kde to až je? No, konečně, to auto nechám tady radši daleko. Bych měl čas někam utíct na místo, ale on to kutálí před sebou. To docela jede. Proč jedu takhle blbě? Kdybych jel ještě chvíli rovně, tak by to bylo úplně v klidu, ale já zatočím přesně do té poslední zatáčky, kterou to jde zkazit. Já nevím, na to musí být asi nějaký nadání speciální. No. Tak všichni ty lidi nalezou přede mě, ty nějak je rozčilujou. Jde po mě poldál. To mi je jedno. Jeden je neschopnej. Teďka tam musím nastražit to. No, už to mám trošku zničený, takže to dopadne blbě. Už to vidím. Já už neudělám ani první misi. Tady jsem možná mohl jet rovně, to by mi ušetřilo čas. Blbec tady stojí v prostředku. To se říká poldál. Ale jako, je mi trošku. No už to nejde. Je mi trošku podezřelý, že já mu tam vrátím to auto úplnej vrak. Ježíši Maria, mě to zbavilo poldů. Já myslel, že mě to nezbavilo. A oni milisekundu před tím, než jsem do nich začal střílet. Zmizeli. Takže už jdou zase po mně. Takže já musím zase do lakovny. Naštěstí pomalým autem, takže to bude úplně v klidu. I když tady v klidu není vůbec nikdy nic. Už jdou po mě tři, takže už můžu přejít všechno. Už mě to jedno. Hlavně už jsem tady. A taky mám na lakovnu dokonce. Co se taky občas nestane. On nemůže otevřít celý ty vrata, on tam musí nechat jenom na jedno auto, abych se tam musel trefovat. Paní zelenej. No, konečně, tak. Takže jdu za šipkou. Teďka mi to dá tu misi, kde musí mít ten raketomet, nebo co? Snad ne. To bych tady musel zase detektivně hledat. Kde je ta hnusná budova? Já radši budu mít oči odevřený. Kdybych ji náhodou potkal. Oči odevřený. Hele, tady bylo něco hnusného nalevo. To je dost hnusný, tam se podívám teda. Ukažte mi to. To sice hnusný je, ale to asi nebude ono. Nebo bude. To poznám jednoduše. A není ono. Protože tam ta hnusná budova měla tady dole ten oplocený pozemek. Takže to není ono. To je jiná hnusná budova. Tam to byla policejní budova, tohle je hasičská. To vypadá. Maria, on místo, aby mi konečně řekl co a jak, tak mě pošle zase někam do háje. Mu nevadí učit za telefon. Ty by mi o to radši zvednul vejplatu. Uhněte, vem to zkratkou. Ten člověk měl štěstí ani neví jaký. Co to tady je? To je nějaká jednosměrka. A hned se za mnou musí objevit auta.
Takže já si chci vzít tady bednu. Co to je? Machine gun. No. Ale teoreticky, teď bych si mohl vzít ten jeden násobič, možná nějaký násobič, abych ještě našel jiný. Uvidím, zatím to ne. Moment, ono to nejde. Polda mě nesmí chytit. Když mě chytí Polda, tak je všechno v háji. Tak, tady je ten telefon. Ježišmarja, co pak jsem na nějaký ústředně, nebo co zase chce, abych jel někam, že mi zavolá tam. Vyberu protisměr, dvouproudový protisměr. Tady ještě nebylo. Jako jedna z nejhorších věcí, co tady je, je to, že nevidím dopředu prostě. Že vidím jenom kousek okolo. A to celý tak znepřehledňuje. Tady jezdím pořád jenom poslepu vlastně. Když to v GTA 3 nebo tak, tak tam už člověk vidí nějaký ty větší objekty v dálce třeba, nebo něco pozná, tak podle toho už se může orientovat, tady nic. Ježiš, tady tu růžovou čtvrt moc rád nemám teda. To jsou zase ty mamlasové, jak se s nima má rozhodovat, jestli mám jít doleva nebo doprava, že jo? Jasně, že jo. Tak oni se tady srovnají. Co mám rozhodnout, takže já půjdu doprava zase jako minule, to mi vyšlo v pohodě. Tak, teď si mu telefon, ale já bych potřeboval ten klíč, sakra. No nesmím se nechat chytit od Poldy, jo. Já mám za zbraně. Klasiku. Nic extra. No, takže já si vemu ještě tady, abych měl víc. Musí první. A to bude určitě to, na co budu potřebovat ten raketomet. Mám dojem, že to bylo tohleto první. Tohle první mise, ten první telefon. Proto jsem si říkal, že ještě nemám žádný zbraně ani a dává mi to takovouhle misi. Jestli je to pravda. Takže mám dvě možnosti. Buď hledat raketomet. Nebo si vemu ten tank. Jenže ten tank to nebude jednoduchý s tím tankem. S tím raketometem to taky nebude jednoduchý. To nebude jednoduchý vůbec. No uvidím. Jestli tam vůbec někdy dojedu tímhle stylem. Když potřebuju projet, tak nezabrzdí to auto. Ale když jedu za ním a potřebuju jet a nebrzdí, tak zabrzdí. Já vím, že oni to nedělají na schvál, že nereagují na mě. Ale skoro bych řekl, že jo. No těch tam je. Tak se postřílejte. Takže to nezapínají ty kulomety. Jestli tu mám, tak se tady můžu aspoň projít. Já je musím aktivovat. Co když vás takhle trochu pošimrám? To bylo vedle. Jsem ho zabil. On není aktivovaný. Ježíši Kriste, já zabiju jednoho gangstra. Polda už se může zcvoknout. Tohle bude na dlouho. A nakonec mě stejně zabijou. Dodělal jsem minule tamhle tu misi, jak jsem říkal. Myslím, že jo.
Ale stejně mě zabili. No tak uvidíme teď. To bude jaký taková mise na dlouho. Podle mýho zákona. Čím díl tu misi dělám, tím větší je šance, že na konci umřu. Tak ještě tady na tom mostě pro dva lidi mě nikdy nepotkali policajti. Tam zjistím, když to bude premiéra. Kolik mě si do mě střílej. Ještě to přijde normální. Jsem se mu bravurně vyhnul. Nejlepší, úplně nejvíc na tom je to, že já se tady přelakuju možná někdy. Jestli to přežiju. Přijedu tam, zastřelím dalšího gangstra a hned po mně půjde další pouda. Mám vůbec na lakovinu mám. Mám 83 litrů, kde jsem to vzal. Tak. Cesta rovně nahoru, skoro. Narovnej se do toho pruhu. Ne, pojde přes dva. Tak jelo auto v pravém, tak pojedu v levém. To se radši vyhnu. To by mohlo skončit smrtí. Kamera se zvencla už zase. No tak tomuhle už se nevyhnu. Tohle auto nemám rád, tohle bílý. Jenom překáží a nic nedělá. Zajímavé, jestli jsem vůbec někdy ukradl. Jsem ho vždycky jenom dostal jako za úkol, jestli mám jet. Proč mám jet dolů, když potřebuji jet nahoru? No. Machine gun. No, tak už jsem zase tady. Může do mě třikrát střelit. A když vy se nechcete aktivovat, tak já vás tady postřílím. Nic. Ježíši Mariano, neříkal jsem to. To není normální tohleto. Kde nějaká lakovna, já si tam budu muset najít lakovnu někde blíž. Tentokrát už tam nedojedu. Protože to mám rozbitý. Mi to rozsekají úplně na hadry. Vybouchne mi to, začne mi to rachtat, já vystoupím. Zavásnou mě šmitec. Mám někde přesednout, no, že to už se nedá. Ten taxík myslím, že jede přece jenom o milimetr rychlejiš. Tady jsou všude bedny, já bych je tady jako chtěl trošku vyžrat. Úplně zbytečně, nebudu nic žrát. Klíč bych potřeboval, to jo. Už do půl tři. To je pohodička. Takže já jsem zabil jednoho gangstra. Skončil jsem s tím, pak už jsem šel dál. Míru milovně. Skončil jsem s tím, že jdu po mně tři. To jsem ještě neskončil. No, byla taky bedná. Mám dojem, že jsem teďka moc daleko. Ano, to jsem. Netrefil. Tu bednu bych si asi brát neměl. Já bych si ji normálně vzal, jenže ten polda tam přijede vždycky v tu chvíli, kdy já si chci vzít nějakou bednu nebo něco dělat. No, teď neví. Jsem tak zamotal hlavu, že neví. Jsem myslel, že pojedu nahoru, ten ale blbej.
Mám dojem, že v téhle lakovně prodělám kalhoty. Teďka to udělám ale jinak. Já totiž vyjedu, připravím se tam a podívám se, kde jsou lakovny okolo, abych nejezdil 30 km daleko. Kaspošina sanitka. Což bude asi horší, protože najít ty lakovny tam, co ta kamera dělá, pro boha. No šílený věci. Šílený barvy, šílený policajti, šílený všechno. No už bych tam mohl být, ne. Málem jsem to narval do policajtů, takže celou cestu bych jel zase zpátky. To je normálka. No ale naštěstí se to nestalo. No tak už jsem tady. Tak. Teď musím identifikovat, kde jsem. Co tady lidi zase běhají bez přechodu? Já jsem vlevo nahoře. A mi nechcete říct. Ne, nechtějí mi to říct. Ale někde jsem. Jak to, že jde po mně, Ježišmarja, se z toho zblázním. Jsou opravdu pošáný ty poldové. Já se tady budu prostě jezdit sem tam. No, lakovna je přece tady nahoře, takže co tady řeším. Teď já sleduju poudy. No, to jsem tam poslal hezky, aby to šli vyřešit. A oni ne, budou radši po mně. Padněte, já tady hledám lakovnu. Vy jste mi radši poradili, kde je. Místo toho mě chtějí zavraždit. A už jsem na dobrý cestě. Tady už to znám. Si můžu dovolit dokonce i někoho zajet. Jsem se policajti bojí. Tak. Budu jezdit sem. Jestli se trefím do dveří. To je taky ještě otázka. Ne, netrefím se do dveří. Proč? No. Ne, teď už je zajíždět nemůžu. Ježiši Maria, i sanitku mi pošlou do cesty, to se mi zdá. Zákeřná hra. Takže teď zabiju dalšího gangstra možná. Jestli ještě tam nějaký bude koukat. Bude po mně další poda, hned to je jasný. To je tak prostě udělaný. Samopal mám. Že ono se to teďka asi už aktivuje. Ještě tohle bych mohl sejmout. Těsně. Tak teď. Ještě takhle bych řekl. To je moc. Tak, jde po mně? Ano, to říkám. To je tak prostě udělaný. No, tak mě zabásne prostě, se mu zachce, no. Jedno, že mám prostě 300 rotačáků dokola. Asi by bylo nejlepší tam prostě vlítnout, všechny tam pokosit a nedělat tady žádný takovýhle kraviny, na který stejně nikdo nemyslel. Prostě vymyšlení tak, jdi tam, všechny zabij, jak tam máš jít a všechny zabít a ne tady z dálky po jednom. Že teď na to nemám armor, nemám na to armor. To je jediné, co na to nemám. Protože samopal bych někde zebral. Takže power upy. Já nevím, kde jsem zase. Jsem u hnusného baráku. Já jsem u hnusného baráku. Ale to je ten druhý hnusný sakra. To není on. To nejsou poldové. To jsou hasiči. Tamhle je bedna. Co to je? Machine gun. No kdybych si vzal ten raketomet, náhodou bych ho tam trefil.
Bude mi to k něčemu vůbec, že tady udělám misi? Co kdyby všechny mise failnul úmyslně? Bylo by to rychlý. A pak bych šel třeba do další. By byl konec. To by byla pěkně blbost. To nemůže takhle fungovat. Já mám takový dojem, že to vyzkouším brzo.